Jestli tu trávu vzali, bude to někde tady. Jinde to neskladujou. Ale podle mě je to blbost. Na to ani nesahaj. Tohle není naše tráva. Kámo, rozdýmni se kolem. Proč by nám to kradli? Teď toho mají 50krát víc. Dělej! Tohle to je můj debit. A já jsem si prostě říkal, udělám něco, kde si jakoby můžu trošku dovolit ztratit, ale taky získat. Něco, kde se jak jakoby biju kreativně. Je to gangsterská komedie a u mě tak za rok dorazí, nevím, 12 scénářů. A zejména jako u českých komedií je problém, že se autoři navzájem vykrádají a ty scénáře vypadají hodně stejně. A tohle to bylo úplně něco jiného. Já myslím, že na český poměry to bude jako nevídaná podívaná. Si myslím, že tady chybí v Česku dobrá černá komedie za poslední let. Obecně je to ještě formát, který jsem netočil, takže je to určitě něco novýho a baví mě to. Mě hrozně baví britský komedie, to je vlastně ten typ filmu, kde se několik příběhů setkává najednou. Hlavní postavy spolu řeší trable, které si odehrávají během jednoho dne a jsou to opravdu stereotypy jako vyhnané do nesmyslu. Myslím si, že to vychází z lidí, který jsem znal na střední škole. Jsem nějaký z nich potkal jako po takhle dlouhé době, tak oni dělají to sami. Rozvážejí pizzu, pěstují trávu a tím si přivydělávají. Dealer je jaký vyčuránek. Máš nějaký úpení? Mám klient. Ale taky kšeftař trošku, no. Jo, vždy bez tu mám. Rozvážím pizzu. Je spokojený do chvíle, kdy mu ostatní okolí říká, že vlastně by se měl někam posunout dál. Ale okolnosti toho filmu ho donutí jednat a vzít ten život do vlastních rukou. A jednoho dne jim přijde na stůl kšeft roku, který se ale pěkně podělá, oni přijdou svoji trávu a musí to začít řešit. Já se tě ptám, kde je naše tráva, ty vole? Dužan vychází z reálné postavy, který je vlastně vietnamský režisér. Můj kamarád, režisér Dužan Duong. V 68. schodili Američani na Vietnam atomovku. Vlastně jsem původně chtěl, protože si myslím, že je velmi nadaný herec, aby tam hrál. Jenže to nevybouhlo. Nakonec jsem se ale dohodl s Lukášem. A my se tak stali historicky jediným státem, který kdy porazil USA. Ale mojí prioritou bylo, aby ty tři kluci, kteří dělají to jádro, mezi sebou jako měli kamarádský vztah a měli takový to, bych to nazval, jako chlapský špičkování. Tak Andrej je duší rocker. No a jemu to začíná líst dost na nervy, protože nějakým způsobem udopal manažer toho rockera, co má v sobě. A ten samozřejmě nutí do úplně jiného žánru, než je Andrej zvyklý. Začíná se bouřit a už to, jak on říká, nedává. Já jsem měl původně hodně jinou představu. Tohle to byla věc, kterou vlastně prosadili producenti, obsazení Marka Lambory. Já jsem z toho původně nebyl moc šťastný a nakonec, ale musím říct, že když přišel Marek, tak z něho taková jako velmi specifická dobrá energie. Já jsem nadšenej úplně. A tím, že Adam to psal na styl Guy Ritchieho, kterýho mám strašně rád, takže já se hrozně těším. Největší zážitek, co jsem tady měl, je řízení Corvety, která má 500 koní. Už jsi tu. Sleduje mě policejní auto. Mě. To byl dost intenzivní zážitek, protože jsem spoustu věcí musel jako zvládat, jako telefonovat za jízdy a podobně a do toho ještě řídit a sledovat jako kameru. To jsem se hodně užíval. Máme tam takové akční scény a skutru a já řídím. Hlavně točím dočku už další, třetí nebo čtvrtou, takže už je takhle náročnější. Ta noc má prostě sama o sobě nějakou magii. Tě najednou vlezou ty běsy, které se přes den schovávají. Smrdí to tak, jako když někoho zavřeš na pár dní do kufru auta za falešný vjezd. Máš pravdu, přesně tak to smrdí. Ale ten scénář je ojedinělej a to mě na tom bavilo a těšilo. Takový jiný a takový svěží. Moc se to s tím jako nepáře. Jménem zákona. Jménem zákona co? Jménem zákona mě moc dnes. Ten film byl jistý, kdy opravdu cestoval po celý Praze. Může tam potkat nějaký hotel Internacional, takovou imperiální stavbu pražských Davids, kde jsme točili nahoře ve věži. Hrají Bulhara, ale který není Bulhar. Tak napůl komický a napůl hrůzostrašný. Ve chvíli, kdy jsem napsal takovouhle jako roli takového jako mafiána z podsvětí, producenti zmínili jeho jméno, že by ho mohli získat pro film, tak jsem byl okamžitě pro, protože s tímhle tím člověkem jsem opravdu chtěl natáčet a nejenom, že je skvělý na plátně, je skvělý tady v reálu. Já jsem samozřejmě jako příznivcem černých komedií, protože to je žánr, který už dneska málo kdo umí. Líbí? Dobro. Dobro? No? Kolik tam máš? A dokud jsem neviděl první playbacky těch scén, tak jsem si dokázal představit, jak to jako vizuálně jako kamera, jak to bude snímat ty zábery a myslím si, že to bude opravdu sranda. Bude to dramatický, akční, to v
vtipný. Dokonce i nějaký rvačky, možná se bude i střílet, budou se tasit zbraně, bude toho strašná spousta. A vzhledem tomu, že na place je skvělý štáb a je tady skvělá nálada. Řekl bych, že to bude dobrá zábava a doufám, že potom, co se otevřou ty kina, tak lidi půjdou na tenhle ten film a přesvědčí je, že by do toho kina měli chodit dál a nebát se.